Ahoj, já jsem Honza a dnes bych vám rád představil závodní model Kinvara 7 od americké značky Saucony. Model Kinvara 7 má kontaktní a velmi vnímavou podešev, čemuž odpovídá i její drop 4 mm. Pata je vysoká 22 mm, špička 18. Nově použitá technologie Everrun dopomáhá k delší životnosti tlumení. Celý koncept boty je určen pro silnice, popřípadě dráhu. Bota je určena pro běžce s neutrálním došlapem a sedne na širší chodidlo se střední až vysokou klenbou. Kinvara ve velikosti UK8 váží 218 gramů. Celkově na mě tato bota působí velmi lehkým a agilním dojmem. Pokud vás model Kinvara 7 zaujal, můžete si ho vyzkoušet na našich prodejnách, popřípadě pořídit na našem e-shopu sanasport.cz. Pro tuto chvíli se s vámi loučím a těším se třeba někdy v dalším videu.